ještě po válce byly samostatně prodávány. Bylo to jako samostatný prodejní artikl, velice vyhledáván. Takže tady máte předchůdce dnešní protokol. Já se jmenuji Zdeněk Jirků a jsem ředitelem tohoto veterán rally, který se jezdí v Patřově od roku 1974 v pravidelných pětiletých intervalech a od roku 1994 každý rok. Je přihlášeno 91 strojů, my máme horní hranici 100, protože trať víc nepropustí. Závod jezdíme možná, že jediný v republice formou šestidenní, i když modifikovanou jak pro stáří řidičů, tak pro stáří motocyklistů, ale základní prvky té šestidenní tam jsou, takže je to klasická soutěž vodama vyhodnocovaná. Letos se koná už 15. ročník, kdy jezdíme pravidelně každý rok třetí sobotu v červnu. Předtím jsme jezdili v pětiletých intervalech, děláme to na mezinárodní úrovni. Dobrý den, jmenuji se Menšík Jaromír, přijel jsem z Třeště a přijel jsem do Pacova závodit na motocyklu Triumph z roku 1917. Je to řemenový motocykl anglický výroby. Má to dvoušoupátkový karburátor, nemá to jako jehlu, takže řízení benzín je tam takový sporadický. A tak je to taková dobrodružná jízda s tím motocyklem. Hlavně to nemá brzdy, má to jenom zpomalovače, tak se brzdí motorem. Stojíme u motocyklu z roku 1927, jedná se o anglický motocykl značky AGS. Byla to slavná značka, která ve své době vyhrávala závody v mistrovství světa. Má obsah 500 kubických centimetrů, třístupňovou převodovku. Ovládání motocyklu je trošku složitější. Tady máme olejovou pumpu, ovládání předstihu, sytiče, ovládání dekompresoru, spojka, přední brzda a zadní brzda na levé straně motocyklu a ruční řazení ještě. Je to motocykl Yava 250 Perak, typ 11, z roku 1951. Je to jednoválec, jednoválcový motor o výkonu 9 koní, který dosahuje maximální rychlost 100 km hodině. Jedná se o stroj Laurina Clement z roku 1903, o obsahu 330 kubických centimetrů. Stroj byl schopen na rovině vyvinout rychlost až 40 km. Zajímavostí tohoto stroje je, že na rozdíl od spousty už v té době používaných se používal ještě odpařovací karburátor, kdy kdelý stroj jede pouze na páry, které se odpařují z nádrže. Tady si přidáváte plyn, nastavíte si výkon motoru a zároveň za jízdy musíte pořád, protože obsah pár se pořád mění s teplotou, jestli je chladnějc, teplejc, tak si musíte zároveň i laborovat tady s tímhletím směšovačem, karburátorem, který funguje pouze na principu, že tady jdou páry a tady si tady vlastně vám jenom přisáváte si vzduch. A jinak je to dodělávaný, je to replikový rám
Saida je repliková, protože samozřejmě už dneska se tyhle věci se nedají. Ten stroj mě renovoval a vlastně repliky pomáhal vyrábět můj otec Václav Marek, který je odborník známý v celé České republice. Ředitel závodu blahopřeje vítězům této poslední kategorie. Takže gratulace vítězům. Potles pro dámu. Oh!